Čau gejtři, vítejte u dalšího videa. Dnes máme možnost popovídat si s dvojnásobným mistrem světa, pětinásobným vícemistrem světa, vítězem světového poháru, mistrem Evropy a dvacetinásobným mistrem České republiky, Pepou Dresslerem. Bike trialu vůbec dostal? Když jsem byl malej, tak jsem jezdil na kole před barákem, dělal jsem smyky, jezdil jsem přes výmoly a dělal všechny možné blbiny. A potom jsem někde viděl na leteckém dnu z Květy, jak tam jezdí kluci na kolech a přišlo mi to skvělý. A potom vyšel v časopisu ABC mladých techniků návod na stavbu kola. Tenkrát byla trošku jiná doba, bylo těžký sehnat ty díly, táta mi musel to kolo svařit a to se podařilo a já jsem potom s tím kolem zažil spoustu zábavy. Takže to byla v podstatě láska na první pohled? Asi jo, já jsem v té době zkoušel trošku jezdit na motokáře, ale na to jsem byl docela posera. Mámi se nelíbilo, já se toho bál, táta tlačil asi málo, takže jsme motokáru vrátili a potom najednou jsem uviděl tohleto a jak se to zažehlo najednou. A v těch začátcích, co se týče té koncentrace, předpokládám, že to je hrozně důležitá věc tady u tohohle. Je to něco, to plné soustředění, co se člověk musí naučit, nebo ta sladká odměna, která mnohdy dost bolí, je dostatečnou motivací? Myslím, že člověk se musí naučit všechno. Pro něco má lepší předpoklady, pro něco horší. Já jsem nikdy nebyl žádný velký odvaha, takže jsem musel trénovat tu odvahu. To znamená vlastně při tom tréninku vyvolávat ty situace, které pro mě byly nepříjemné a tím si je oblíbit nebo se ně zvyknout. A to samý ta psychická příprava. Já jsem na začátku toho sportu to moc neuměl, nebo uměl jsem to nějak, ale ne úplně tak dobře. A potom jsem přes nějaký trénink s kamarádem psychologem a další různé věci a i vlastně tu simulaci v tom tréninku se naučil řídit a nebo jít pod kontrolou a potom jsem na závodech prodával z toho, co jsem uměl, 130% toho, co jsem byl schopný. A kdybych mě viděla při tréninku s ostatníma jestemi, tak by si řekla, že nejsem rozhodně lepší, ale v tom závodě jsem dokázal prodat víc, než jsem toho uměl pomalu. A ty závodáci prodali možná 50-60%, nebo ty ostatní, a tím se ty nůžky rozemřely obrovsky. A my jsme tady na jednom z tvých kurzů, kempů, konkrétně na tom pro ty mladší. Je mně jasný, že na tyhle kurzy jezdí koloví nadšenci a třeba, že už některé věci umí, ale jakým způsobem s nima pracujete, aby nebyli nebezpeční sami okolí? K nám jezdí cyklisti od 4 do 70 let a je to pro všechny stejný. Některý tu cyklistiku mají jako lásku dlouhodobě a některý potřebuje k tomu zapálit. A jde o to i postupně. Prostě my se opravdu nejdřív učíme jednoduché věci, jak projet zatáčku, kam se na tom kole dívat. Učíme se taky, jak padat, jak zvládnout smyk. A když si ten člověk, jestli je mladší nebo starší, celkem jedno, se naučí mít na tom kole klid, začne si víc věřit, tak může dělat těžší věci a je samozřejmě sobě i bezpečnější a samozřejmě z toho má i větší radost. Mm-hmm. No a dostane se člověk třeba do fáze, kdy už třeba u tebe, tak si myslím, že většina je brnkačka a je to třeba potom složitější se koncentrovat? Já vždycky říkám, že není nebezpečný dělat nebezpečné věci, ale možná dělat jednodušší věci ledabile nebo pod nějakou špatný situaci, kdy mě vyhecou kamarádi, já na to nejsem připravený, nebo jsem unavený nebo něco. Takže je určitě potřeba zase jít postupně, nebát se těch těžkých věcí, ale tam, jak se říkala, jako já se bojím taky spousty věcí, takže to překonávání, ale vlastně to tom zajímavé. Ono se hodně lidí myslí, že ty extrémní nebo ty nebezpečnější věci dělají tak jako pitomci, kteří se nebojí, ale kdyby se nebáli, tak by to tam všechno zajímavé. Podle mě překonávání toho strachu, toho těch svých možností, té své hranice, je na tom to nejlepší. My vždycky všem dětem říkáme, že když něco neumím, že je to vlastně to nejlepší, protože když něco neumím, tak se to může naučit. Když něco už umím, tak i pro mě třeba v tom bike trailu bylo těžké, když se dostaneš někam na nějaký vrchol, tak už nemůžeš někam jít moc dál. A naopak jako se zhoršuješ a tím věkem, proto se musí najít nějaký nový zábavy a hračky, kde se můžeš zlepšovat a kde tě tam žene dopředu ta motivace toho zlepšování. Mm-hmm. No a vlastně, kdy se to pro tebe stalo z té zábavy, z toho koníčku,
nějakým životním stylem. Já nemám moc úplně rád to, že něco životní styl, když někdo něco dělá, tak s tím, že a já nevím, jestli je kolomu životní styl. Mně se líbí uložit tak, aby mě to bavilo a učíme se, nebo snažíme se naučit lidi, aby je bavilo, je to kolo. A já jsem si nějak postupně vlastně uvědomil, že mě jsme prodávali nějak víc kola, že mě baví asi čím dál tím méně to být tím obchodníkem, ale víc být nějakým motivátorem a s tím kolem být víc v přírodě, než v kanceláři za stolem. A tak se to nějak postupně nabalilo, rozjelo a já jsem rád, že učíme lidi jezdit na kole a přijde mi to fajn práce. Já vím, že vlastně brácha už byl na x tvých kurzech a táborech a že vždycky přijede hrozně namotivovaný dělat věci pořádně, nejenom co se týče toho kola, ale tak nějak obecně. Jak to, že člověk dokáže takhle motivovat ostatní a takhle s nima pracovat krásně? Takže když chceš, nebo takový, že když chceš nějakou akci, musíš, nebo když chceš nějakou reakci, musíš udělat nějakou akci, to znamená, že my musíme nějak popíchnout, musíme jim ukázat tu cyklistiku v té zábavné formě, ale nechceš mě vidět večer, když jsem unavený, protože když tady celý den předáváš nějakou energii, ty děti motivuješ, tak je jasný, že večer doma za mnou velká sranda není, že tam často sedím trošku vypnutý, je to o té energii. Jasný. No a vlastně teďka ještě se zeptám, co se týče toho, jestli považuješ ten bike trial, je teda ve výsledku nebezpečný, když ten člověk umí ty věci odhadnout, umí nějakým způsobem odhadnout svoje limity a to, na co si může troufnout, asi ani není, ne? Já nevím, to je těžko říct, co je nebezpečné. Já myslím, že je nebezpečnější čumět na internet, než jezdit na kole. A možná je nebezpečnější hrát fotbal, než dělat ty nebezpečné věci. Jak jsem říkal, podle mě jde o to, ty věci dělat s rozumem a postupně zkoušet se ty hranice posouvat dobře, mít občas nějaký chrániče. Teďka je samozřejmě taková ta doba, že rodiče nechtějí, aby děti se moc odřeli a aby spadly. Podle mě odřenina a pát je dobrá zkušenost, kdy vím, že jsem něco přehnal a že to musím udělat nějak líp a nebo do toho jít nějakým jiným přístupem. Takže já si myslím, že bike trail nebo prostě to, co my teďka hlavně děláme, to ježdění na horském kole, není nebezpečný, ale trochu. No a ty teďka zmínil ten internet a podobné věci. Ty svoje bikery vedeš jinak. Jakože se snažím, aby jezdil na kole místo by čuměl. Já si pořád myslím, že je lepší zážitek je ten reálný, než ten, který na tom internetu. Samozřejmě ta doba je taková, že všichni chtějí mít více lajků a sledování. Tak to asi je a já se s tím asi úplně všechno jako dělat, ale pokud my ukážeme dětem, že na tom kole si můžou zažít něco, co je lepší než hra na telefonu, tak ten telefon odložej. A proto já si říkám, že je potřeba ukázat ten návod, jak si s tím kolem hrát a ukázat dětem, co na tom kole je skvělý. A když maminky zakážou dětem dělat smyky a jezdit po zadním a dělat blbiny, tak od toho kola vemou to nejlepší a potom to kolo už je tak jako mlčící prostředek, který ty děti nebaví. Je to samé, když těm dětem vyndáme z toho telefonu ten internet a ty hry, tak ona telefonovat si s maminkou je taky moc nebaví, takže ten telefon za chvilku zahodí. Takže jestli chci, aby bylo kolo zábavný, musí tam být ten software s tím ten zábavný. A co se týče toho třeba, jaký ty máš cíle teďka, ať už pracovním nebo jinak v životě? Cíle nevím. Já si nevím, jestli mám cílem. Samozřejmě pořád něco žene dopředu, ale mě baví teďka to, že ovlivňujeme nějaký lidi někam, kde jim se to líbí a že nám píše hodně lidí o tom, že jsme jim pomohli mít větší radost kola nebo jejich dětem a tak. Tak to mi prostě přijde dobrý, když mi píšou lidi, že knížka večer baví, že ji čtou jejich děti. To mi přijdou fajn věci, takže samozřejmě jdu za něčím, protože když člověk přestane o něčem snít, tak skončil. Nevím, jestli je to cíl, jsou to asi spíš nějaký výzvy, který mě lákají, přijdou mi zajímavý a nutí mě ráno vstát asi. No. Tak jo, moc krát děkuju a doufám, že se zase brzo uvidíme. Taky děkuju. A vám taky moc děkuju a těším se příště. Ahoj.